kapitola 8, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vymaluj a napiš. Budeme opět vymalovávat číselné osy, ale pro jistotu matýsku, prosím tě, jak se to dělá. Tak, vymaluj a napiš. Čáry, máry, fuk a teď už jsem zvědav. Kdo pak bude nejdříve skákat? Zelená žába, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 naskákala. Zapsal, 8. Mínus, čili vrátila se modrá o dva skoky zpátky a aby se červená dostala až na začátek, tak musela naskákat 6 skoků. 8 minus 2 rovná se 6. Tak, bezvadný, teď si to trochu procvičíme. Podle vymalovaných os zapíšeme příklady. Zelená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ještě si vezmu tušku. 8. A modrá se vrátila o 1, o 2. Kolik pak zůstalo na červenou? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, 8. Bez dvou rovná se 6. Tady jim nemusím, myslím, ani počítat, je to stejně daleko, stejně skoků. Takže 8 ale modrá už se vrátila o víc. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 bez 6. 1, 2. Ty dva příklady jsou zajímavé. 8 bez 2 rovná se 6. 8 bez 6 rovná se 2. Hm, dobrý. 8 bez 1, že by 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano. 8 bez 3, to vidím hned, rovná se 5. Tak, teď jsme si to trošku natrénovali a půjdeme na cvičení. Takže tady už budeme vymalovávat 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bez dvou budu se vracet. 1, 2. A kolik pak mě zůstalo na tu červenou? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to tak. Tak. Myslím, že příkladů s ukázkami bylo dost, takže teď už se puste do práce sami.